Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Novým okrskovým vikářem pro Klatovsko se stal Marek Hric. Minulou neděli ho uvedl do funkce plzeňský biskup Tomáš Holub. V Klatovech byla zřízena společná duchovní správa. Jejím vedením byl ustanoven současný klatovský farář páter Jaroslav Hůle. Tebe Jaroslave, milí bratře, s účinností 31. července 2021 odvolávám z funkce faráře této farnosti a jmenuji tě moderátorem společné duchovní správy římskokatolické farnosti Klatovy. Klatovským vikářem byl jmenován páter Marek Hric. Milí bratře Marku, ke dní 1. srpna 2021 tě jmenují do funkce okrskového vikáře vikariátu Klatovy. Po zveřejnění všech změn ve vedení klatovské farnosti celebroval Tomáš Holub mši svatou. Já si můžete na prvním místě ptát se, kde je zdroj síly, abychom dokázali života. Dnešní bohoslužba mši svatá byla pro mě naprosto jedinečná, radostná, protože se tady snoubilo několik věcí, které jsou pro mě jako biskupa důležité. Na prvním místě je to společenství lidí, které je živé. Na druhém místě jsou kněží, kterých vím, že chtějí sloužit a že lidi mají rádi. A za třetí je to nádherný prostor. Jedinečný prostor. A když se tohleto potká dohromady, tak srdce plesá, mě dneska pleselo, takže jsem tady byl strašně rád a doufám zase, že mě tady místní komunita někdy pozve, abych společně s ním něco slavil. Chcete vidět více? To bude! Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.